historické kostýmy a soutěže v pozadí s proudícími auty. To byla kulisa akce, která se konala pro děti v Karlových Varech. Na místě zvané Meandr Ohře v Karlových Varech se konala akce městské knihovny s názvem Honba za pokladem císaře Karla IV. My jsme chtěli touto akcí navázat na naší první akci, která se konala v květnu, to byl Pohádkový les. A vybrali jsme si toto místo, protože se nám líbilo jednak prostorem, umístěním i tím, že do té doby nebylo moc využíváno, a touto akcí jsme vlastně chtěli na ní navázat a plánujeme i další ročníky v příštím roce. Den byl určený pro všechny věkové skupiny dětí a přinesl mnoho doprovodných programů. Celá ta akce vlastně probíhá tak, že děti se na startu zaregistrují, pak procházejí 10 stanovišť, kde plní jednoduché úkoly, vždycky dostanou do plánku, který sebou mají, razítko, až doběhnou do cíle, tak vlastně zachránili královnu Elišku. A v rámci doprovodného programu vlastně děti vylosované jsou pak pasovány na rytíře, dostanou glejt, dostanou nějakou odměnu a samozřejmě i ten kýžený poklad. Rytíř, to je něco jako Superman středověku. Statečnost a čest byla jejich zákonem. Správný rytíř uměl držet své slovo a jeho úkolem bylo chránit slabé, ženy zejména. A vy jste dnes jednu ženu ochránili, ba přímo zachránili. A není to žena obyčejná, je to královna. Za záchranu královny Elišky je vám náš panovník vděčný a 6 nejstatečnějších z vás nyní pasuje za odměnu do stavu rytířského. Postava Karla IV. Nebyla vybrána náhodou. Podle pověsti jeden z jeho psů spadl do tůně s teplou vodou. Po zjištění jejich léčivých účinků nechal panovník založit město zvané Teplé lázně u Lokte. To se pak přejmenovalo na Karlovy Vary. Chtěli jsme, aby děti měly nějaké dobrodružné putování a zároveň se něco dozvěděli. Takže na jednotlivých stanovištích se dozví třeba, co to byla středověká lazebna, kdo to byl alchymista, jak to vypadalo v žaláři, a tomu jsou i uspůsobené ty jednotlivé soutěže na těch jednotlivých stanovištích. To není možný. Opravdu mě vidíte? Jo. Maria, já jsem něco pokazil. Ach, jo. Tak, a to jsem teda vyrobil ty kameny, to se mi snad podařilo vyrobit. Mrkev je ovoce nebo zelenina? V doprovodném programu vystoupil pěvecký sbor a mladá nadějná zpěvačka Bára Blašková. Pro děti bylo připraveno divadelní představení, malování na obličej, lanové atrakce a projížďky na koních. Souboje svedli členové šermířské skupiny Discordia. Kromě běžného programu se pak na akci objevil pár novomanželů, kterým šermíři popřáli úspěšný start do společného života.